Ahoj, já jsem Martin Kolář. Co vám chybí za slova? Zeď. To bude těžký. Sam Gmail. Sam to punč. Dobře. No dobře, no. Tak, jak jsem říkal, já jsem Martin Kolář. Něco o tom, co vlastně se stalo během toho roku 2019, když úplně neskončil. Jak říkal Tomáš, my tady s klukama organizujeme Frontend pivo v Brně, v hospodě. A takže to, ty věci, které tam zazní, nejsou jenom z mojí hlavy, jsou i od Martina a od Davida. Martin tady někde chodí, protože já nejsem úplně zběhlej v knížkách a nějakých službách, za to ta další část už je v podstatě nás všech. A já jsem to rozdělil do několika kategorií. A první taková jednoduchá kategorie jsou weby a služby. A tam jsme vytáhli službu designu, která se zaměřuje, a já to tady přečtu, na výuku pro grafiky, kteří se chtějí zdokonalit v návrhu uživatelského rozhraní. A není to jenom pro grafiky, UX designéry, je to i pro nás, pro frontendáky, který se chceme tak nějak jako něčemu novému přiučit. Takže to je taková nová letošní akcička. A druhá taková služba je ADEL, což je v podstatě databáze design systému a pattern libraries. Tady třeba vidíte Dropbox, Royal Canin a další, kde to mají dostupný, na čem staví, jaký používají knihovny, komponenty a podobně. Na konci každé tady té sekce mám otázku na vás, jestli vás napadá něco, nějaká webová služba, která teďka jako letos vznikla, která stojí za zmínění. No tak to nevzniklo, tak jdem dál. Další taková kapitola jsou knihy. Tohle není jako úplně promo, ale letos vznikla knížka Vzhůru do AMP, kterou tady napsal tady. Jo, to je dobrý, jsem slyšel. Bingo! Máš bingo? Mám bingo. Ty blá, tak to je hustý. Tak já bych poprosil tam porotu, aby to zčekla. To je malá domů. AMP. A hrajeme dál, jo, protože ještě nevíte, jestli ho náhodou nevyloučíme. No, tak to je knížka o AMPčkovu e-book. Kdybyste chtěli víc informací, tak tady máte spoluautora, který vám k tomu určitě řekne něco víc. A autorské čtení případně. To bylo dobrý, to bys mohl dát. Autorské čtení. Pospíš to poslední přednášky, co? Jako na dobrou bylo noc. Jedno AMP. Čtení na dobrou noc. A jako další knížku tady máme Inclusive Component, který vlastně v té knížce najdete způsoby, jak napsat některé komponenty tak, jak se mají psát v rámci jakoby semantiky, přístupnosti a všech tady těch věcí. Takže třeba taby, meníčka a podobně, najdete tam jakoby ukázky prostě toho, jak to má být správně napsaný. A tady zase nějaký vaše tipy na knížky? U Aurily vyšla sumarizační knížka, kde je všechno o CSS, bohužel nevím, jak se jmenuje, ale napsal ji Eric Mayer a je asi takhle tlustá. A je vtipné, že první vydání bylo takhle a tohle je nové vydání, kde je úplně všechno, všechno kdy jdu v Xboxu. Tak jo, ještě nějaká knížka? Smashing Magazine teďka vydal šestou knížku, to je super. Všechno vlastně, jsou tam nějaký typy z roku 2019. Nějaký technologie, service workery třeba a tak. Je tady k prolistování, akorát je Viktor někam zašil. Já jsem ho schoval, aby nezmizlo. Takže kdo byste ho chtěli vidět, běžte za Viktorem. On má mi upůjčit na občanku. No, přesuneme se do další kategorie a to jsou
Já jsem to nazval front-end things, které jsou vlastně ty věci, které se týkají jakoby přímo nás a naší práce. Taková jako docela velká věc je samozřejmě nativní lazy loading, který letos vzniknul. Předpokládám, že jste nikdo nebyli teďka půl roku v komatu a víte, že je nativní lazy loading a že vypadá takhle a že funguje a tak dál. Možná nevíte, že existuje mini lazy load knihovna. Česká je to. Od klukčiny z Pilulky. Jo. Děkuju. V GZIPu má do 1 kilobajtu, obsahuje moderní věci jako třeba Intersection Observe. A v podstatě je to skvělý lazy loading, takže pokud chcete upgradeovat svůj lazy loading, tady máte příležitost. Další taková věc, která se letos hodně asi debatovala a už tady jednou zaznělo to slovo, což je AMP. A AMPčko přišlo s e-mailama, takže vy můžete posílat ve svém e-mailu nejen plaintextovou verzi, klasickou verzi, ale už i AMP verzi, takže v podstatě můžete kódovat 3 různé e-maily. A což je super a nakonec to vypadá takto. Bingo. To ani cinklý vypadá. To je nějak. Gmail. No jo, je tam. A jo, já tady mám říct, samozřejmě vám to nepojede v Outlooku toto, jako kdyby náhodou jste to chtěli zkoušet. Ale na AMP e-maily, nebo ty asi máš ve školení, Tomáš má ve školení určitě školení na e-maily a určitě tam má zmínku i o AMP e-mailech, takže kdyby vás to zajímalo, tak můžete jít i na školení, který už vlastně někdo vyhrál. Asi. Na kterých to nepojede? Tam je spíš otázka, kde to pojede. Jenom v Gmailu webovým a teďka nově je to i v Gmailu kapkách. Třeba na iPhone? Gmailu je opce na iPhone, by to mělo jet a to jsem to reálně ještě neskoušel, protože další školení mám někdy v únoru. Ale jako v jiných klientech to nepojede, ale tam je fallback, že jo? Tam je jako normálně HTML mail fallback, tam se pošlou vlastně, stejně jako posíláš. Ty tam posíláš ty dva typy, ten plain text, klasický e-mail a tohle jakoby třetí verze, když se to tak ale jako... Ale cítím, že to byl bingo dotaz. Částečně. Počítáš se nic jako ty iPhone. tak. OK, u AMPčka ještě chvilku zůstaneme a vzniknul AMP script, což vlastně přidává podporu JavaScriptu do AMP stránek. Já nevím, zkoušeli jste někdo skválně AMP skripty a AMP weby? Zlehka. AMP weby i víc. OK, tak jdem dál, to je, abyste věděli, no, většina těch věcí je, abyste věděli. Zůstaneme ještě u Google, protože za ten uplynulý rok se stalo docela dost věcí na PageSpeedu a Lighthouseu. A nejen, že Google docela zamakal na tom, aby se to jádro toho Chromu, na kterým se dělají tady ty testy, jako inovovalo a podporovalo právě ten nativní lazy loading a podobně, tak třeba vzniknul Lighthouse CLI, což je skvělá věc, protože můžete zkoušet při svém buildu před deployem, jestli náhodou ten váš web splňuje ty vaše kritéria, že má 100% na mobilu a 90% na desktopu třeba. Což se vám sem asi nestane, ale tak tohle je takový, kdyby... jo, na prázdném deployu to asi pojede docela dobře. A u Google ještě zůstaneme, protože Google přidal do Google fontu Display Swap, což vlastně znamená, že tady přidal font Display Swap a díky tomu se vám ty fonty tak dlouho neblokují před vykreslením a případně se nahradí nějakým jiným fontem, čímž pádem to de facto zrychlilo stránky, což je taky super. A když jsme u těch fontů, tak přejdeme na další věc a to jsou variable font. Kdyby vlastně můžete jednomu fontu nastavit různý, vymyslet si své vlastní řezy, když to tak nazvu. Ve finále to vypadá takhle, že si šoupete šířkou
a ono se vám to krásně generuje a to je jeden font, nemusí se stahovat pro každou šířku a podobně. A různý fonty, tak jak to je dneska. No a tady jsme zase u toho, a jestli máte nějaké vaše tipy, co se za ten uplynulý rok stalo? Nemáš tip na nějaký dobrý editor? Já jsem měl rád poznámkový blog, pak to byl PSP, pak Sublime a nakonec VS Code. A Visual Code? To se dá považovat taky, jako Visual Code a VS Code, jako... Tady bingo. Máme další bingo? Pošli to. No a... Mě tady Michal vlastně v minulý přednášce docela krásně sebral, kdo znáte tohle. Pamatujete si to ještě někdo? Co to je? Dvojice možná. To je Netscape. A letos vzniklo takový krásný video, já jsem to možná dával tohle a tady jsme v roce 96 a postupně budeme pokračovat až do současnosti. A tady ta animace video a ukazuje podíl jednotlivých prohlížečů na trhu. Ono se to odsekne časem. Mimochodem je to na YouTube, to dělá PhD student a dělá tady kanál, se jmenuje Data is Awesome. A tohle je jedno z jeho videí, který udělal. A tady je krásně vidět teďka, že Explorer má téměř 97% podílu. Co se stalo v té chvíli? No, úplně nenápadně přišel Firefox, ale ten to ještě asi úplně nezabil. A samozřejmě, až přijde Chrome, tak to bude docela jako... velký. Samozřejmě na začátku byl populární Netscape, teďka je Explorer, teda teďka, no, před 12 lety, no a už nám Explorer letí jako do háje, jo. Což je dobře, my z toho jsme dneska všichni nadšení, že Explorer už jako letí pryč, ale... Viděli jste to už někdy někdo toto? Mimochodem ten YouTubeový kanál je docela dobrý, jsou tam i podíly třeba operačních systémů, mobilních zařízení, mobilních operačních systémů, tam fakt hodně věcí. A teď je vidět ten nárůst toho Chromu. Hudební singly na tom kanálu jsou taky hodně populární a jsou tam i hry, konzole a je tam fakt spousta věcí. A tady vidíte Edge, jo? Bude tam pak nějaká animace, jak ho Chrome zažije. Bohužel. Jinak ty data jsou celosvětový, takže se neděste toho, že Internet Explorer má ještě 5%, jo. Máte to víc, že? No, a proč jsem vám to video ukazoval? A tohle je vývoj Exploreru za ten čas, kdy vzniknul, až do jeho téměř smrti. Tohle je Edge. A Edge letos představil to, že příští rok představí Edge, který poběží na Chromiu. A je to taková novinka, že to bylo letos představený, ale příští rok to teprve vyjde a vyjde to hnedka ze začátku 15. ledna. Takže možná se blízká na lepší časy, ale to ještě uvidíme. A na závěr tady toho všeho mám... Já jsem hodně subjektivně vybral nějakého vítěze toho, co se letos... nebo co byl letos ten největší boom, aspoň z mýho pohledu, možná vám to přijde jinak, ale celkem trapně to vyhrává Dark Mode. Ono sice Dark Mode na webech moc často zatím nevidíte, je to takový hodně skrytý ten Dark Mode,
Ale když si vezmete, že já nevím, jak je to na Androidu, abych se přiznal, ale na iPhonech teďka tím, že v podstatě přišel iPhone s dark modem, tak hodně velkých hráčů, velkých aplikací přišlo na dark mod, takže třeba Twitter má teď černý, Slack, Instagram. A v podstatě najednou ty aplikace mají dva různý vzhledy, světlej a tmavej, což je strašně jako překvapující, že musí udělat jakoby dva barevné sety. A nejen aplikace, ale už i jakoby ty weby, a vy to ani možná nevíte, protože vám to tak ani nepřijde, že najednou přijdete a ten web je tmavý a vám to nepřijde, že je tam něco špatně nebo že je to podle toho, jak máte nastavený počítač. Ale typu, že o tomhle se ještě bude hodně mluvit příští rok a že spousta i dalších webů to bude podporovat. Jo, tady jsem měl připravený slovo temná strana, ale to už taky někdo vystřelil, takže můžeme jít dál. Na závěr toho všeho zase poslední úplně otázka, nějaký vaše tipy. Něco, co se stalo, kdokoliv, cokoliv za poslední rok, teda za ten letošní rok. Nic, super, tak jo, tak já vám děkuju za pozornost a uvidíme se třeba zase za rok. A nebo v lednu na hospodském sraze někde v Brně, doufám.